Konec hlášení. Pitomý soboty pečovatelský. Tak, něco na posilněnou. To zvládneš. Tak tady se, kluku, tvůj tata učil jezdit na kole, bicyklu. A teď je řada na tobě. Už na to máš věk. Ale tato, já mám strach, však je to hrozně prudký kopec. Tak strach povydáš, to máš, synku, štěstí, že jsem tady s tebou. Podívej, co mám, takovýhle pilule proti strachu. Jsou osvědčený, do mrtě osvědčený, tak si jednu vyber a lup tam s ní. Děkuji, tato, to vám nezapomenu. No jo, tato, máte rekt, ono to nic není. Hop. Jedu! Jejda, mane, pro Krista pána. Synu, vydrž, hop. Jej, ty jelejtko jedno, co jsi to provedlo? Trochu to bolí, tato. Počkej, proti bolesti tu taky něco mám, takzvaný painkillery. Jeden si dej, uleví se ti. Hodnej kluk.